snad nějaký ninja nebo co? A to se ty... Ty vole. Co slek, co? Jo. Tak kam teď? Asi do portálu, co? No tady ten most, to je hustý. To se mi... To mě baví nejvíc s tím mostem. Jo no, podívej. Ano. Mě taky baví. Počkej, teďka ze zdolika. Až přijdu. Hop. Pojď sem. Pojďte sem, pojďte blíž, prosím. No tak, pojďte. Ty vole. OK. O, musíš trošku dál od toho. Jak to dělají ty naši poskeci? Mají svek, ale... Pomoc! Pomoc! Ty děláš prdel. Pomoc! Krvý ty bič! Můžete jít dneska mít zpátky. Taková. Dobrý, teď už můžu se nevím, jak to jde. Ty bys nechodil za zdi, ty vole, ty po ní. Zaplatil jsem za svou nenasytnost. Vylom žít a blbu, jo. Do prdele. Napřed ty hexerky, pamatuješ, ne? Cože? Napřed ty hexry. Tak jo, je to snad. Ten hajzel. Tak koho fokus? No, napřed hexry. Extra mrtvej, dobrý. Jo, dobrý, teď po něm. Vždycky to tady bude muset vyčistit, jinak ne. No. Takhle to jde, hele, musíme fakt vždycky... Musíme to pročišťovat. To jsou tady dvě. Píči. Zkouším to tady čistit, jak se dá, jo? Ty pokusy furtě, jo? Ale ne, jsou to i vlkodlaci. Ten je zvládný.
Potřebuje všechny dát na jedno místo. Třeba tak hexe. Nerad tě prosím o pomoc, ale nejspíš bych potřeboval. Furt utíkej ho. Kdy se snaží. Mám na sobě hexery a jednoho buffa. A bossom. A ten je takový nepodstatný. Říkat, to by šlo. Kuro to zvládne, kuro to tentokrát neposere. No, on mě ještě nepůjde. Ty vole, imune, tak to bylo hustý. Ty plkot na to posraný, už mě fakt sere. Jo, mě tam to nakeštalo víc, se dávají. Takže pro mě to není fakt, jakože úplně všude. Ještě trochu. Hey, vole. Hej, tohle cítí. Jo! A takhle se chodí dungeony ve dvou.